Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač, ať náš živý stream, anebo kanál Odyssey. V obou případech vás vítám a přeju krásný večer, případně jinou část dne, pokud nás posloucháte z reprízy. Plzeňská zpěvačka Zuzana Trampotová má skutku co nabídnout. Vedle klasické americké country stejně bravurně vystříhne keltské a irské songy. Natočila několik alb a je známou nejenom na Plzeňsku, odkud pochází. Vedle zpěvu se věnuje muzikoterapii, díky které pomáhá mnohým lidem. K tomu všemu nabízí i průvodcovský servis. Začínala v plzeňském pivovaru, ale během několika let si přibrala celou Plzeň i Karlovy Vary nebo Mariánské Lázně. O co méně zpěváci dnes mohou koncertovat, o to více musí natáčet. Abychom se z toho všichni nezbláznili, dodává se smíchem Zuzana Trampotová. Je těžké v hudební branži ostrých loktů prorazit. O čem se zpívá v americké country a je dobré tento žánr počešťovat? Patří k irské hudbě spíše whisky anebo Guinness? A nejenom o tom si budeme dnes povídat se zpěvačkou Zuzanou Trampotovou. Hezký večer, Zuzko. Krásný, dobrý večer i vám, Vítku, i vám všem, milí posluchači. My vám moc děkujeme, že jste přišla na Svobodný vysílač, mám z toho obrovskou radost. Když se vrátíme tady na vaše začátky, úplné začátky, kdo vás k hudbě přivedl? Byli to vaši rodiče, zpívalo se třeba u vás doma? Tak bylo to určitě z domova, bylo to od tatínka. My jsme jezdili jako děti na chatu, která byla vlastně 30 km od Plzně, na Plzni severu, u řeky Střely, takže tam jsem vyrostla u těch ohníčků a u toho zpívání u tramských písniček a lidovek, u pečení těch buřtů a nebo dalších dobrot. No. Opeč buřcongy takzvané a jste uměla na kytaru hrát, už jste se učila v podstatě no, nějaké tramské písně na kytaru třeba. Určitě, právě tu kytaru, no tatínek mi dal jednu starou kytaru, no to mi bylo mi 15. No a tak jsem v 9. třídě potom šla zahrát Dianu a zabrnkat na tu kytaru, na takovou nějakou malou soutěž, ale tak já jsem se spíš potom věnovala tomu zpívání té kytaře, ne. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když se jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications. Je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejdete se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.